Zdravím všechny tankisty u dalšího videíka z naší minisérie ze hry World of Tanks, a to minisérie poslední Waffenträger, nebo v tomto případě Waffenträger zúčtování. Dnes tady jsem opět společně s Tamasem. Čauti. Tamas je tady druhý díl a tedy i druhý tank, který nás čeká. Minule jsme hráli pojistkou, bylo to docela dobrý, jedna výhra, jedna prohra, takže je co zlepšovat, ale mohlo to dopadnout i hůř, že jo? Jako, je to takový... Jo, mohlo. No a dnes se nás čeká druhý tank, a to Foudre, což je vlastně BC-25T, ale brutálně vylepšený a přizpůsobený samozřejmě na boj proti Waffenträgeru. Tentokrát je tady velitel agent Moose Acrobat. Tam asi znáš? Ne. Ale skillal to já jsem znal, ale tohto ne. Taky neznám, ani jako podle mě, netuším. Každopádně, Foudre tedy. Co tenhle ten tank může nabídnout? Já si všímám, že oproti pojistce nemá léčení, což je docela nepříjemný a to bude trošičku nezvyk. Takže jediný, jak se můžeme vyléčit, je když přetížíme nějaký generátor. O to víc bychom se měli snažit, abychom je opravdu přetížili a mohli Waffenträgera porazit. Výhodou tohoto tanku je tedy pohyblivost a velký zásobník, nevýhodou potom jsou body výdrže, takže na to musí dát velký pozor. Pokud se napetu Foudre, to má s HPčkama, takže když dostane jednu ránu od nějakého strážce, tak už je hnedka na ránu od Waffenträgera, což jo, na to je potřeba dávat si velký pozor. Vlastnosti vozidla, udeř a uteč, rychlý provokatér pro vymanévrování Blitzträgeru. Vozidlo je slabší v boji proti strážcům, ale kompenzuje to taktikou udeř a uteč s využitím rychlosti a dočasného štítu proti pomalému Blitzträgeru. No, pomalému. Je pomalej v porovnání třeba s tímhle, ale když se může teleportovat, sakra. A navíc Ermelinda no, je hodně rychlá. No tak to teď pomalej není. No a navíc ta Ermelinda je pěkně rychlá s tím Leopardem. Dobrá tedy, Foudre. Jako ability, které nám budou pomáhat v souboji proti Waffenträgeru, tak tu máme výpad, což jsou nějaký bonusy na rychlost, jasně, to je nějaký 10 vteřinový boost na rychlost. A druhý je balistická kupole, což je chvilková nesmrtelnost, což máme právě místo ty možnosti vylečit z HPčka, tak máme chvilkovou nesmrtelnost. Problém je, že pokud si to hráč s Waffenträgerem všimne včas, tak samozřejmě nebude prostě stět a počká, až tam ta nesmrtelnost skončí a pak nás se seká. Takže tak. Dobrá tedy, já si myslím, že asi jsem připravený na bitvy za Foudre, co ty tam asi? Tak já zase čekám na těba, než se připravíš. Tak jdeme na to, čekají nás opět dvě bitvy a první můžeme startovat právě teď. Jde se bojovat proti Waffenträgerovi. Uvidíme, a taky tam asi, nezapomeň, že tentokrát určitě potkáme Waffenträger 220, že jo, že jo, že jo, že jo. Ne. Ale no tak, třeba ho potkáme, nejlepší je, že ty ho musíš potkat a ještě porazit, aby si získal jednu bednu. No a když ho potkáš, tak za to určitě bude hrát nějaký lepší hráč, takže... takže... ho neporazíš. Pořádná bída. Ale pořádná. No, jak to vypadá? Tyjo, hromady inženýrů čeká na bitvu. Proč čekají i chrti? Co to je? Proč čeká 93 inženýrů a 1000 chrtů? Tady vidím jako menší problém. Neměl by to prostě nacházet bitvy? No, vypadá to, že ne. Tyjo, dobře no, tak jako... chvilku si asi ještě počkáme, ale ono to nějakou bitvu určitě najde. Doufejme. Tam asi co myslíš, kdy Waffenträger konečně přijali natrvalo do hry? Nikdy. Bude... nikdy. Ne! Já už jsem se chtěl zeptat, že já bude zlatý. Ne, nebude. A dost. Já věřím tomu, že jednou přijde zlatý Waffenträger. Jo. Určitě. Možná. No, no ne, to nepřijde. Uvidíme, uvidíme. Ale jednou by ho třeba mohli přijet, jakože fakt jako zase zpátky natrval do hry. Jako zkazený, ještě stále věříš rozprávkám? Já věřím tomu, že jednou přijde. Nemusí být zlatý, ale že jednou přijde, ale jako jo. Já vím, že by mu tím pokazali takovou tu auru, co má kolem sebe, že je to epický bájný tank. Na druhou stranu dneska už na bojišti by prostě nebyl úplně OP, takže jako by to nebyl problém, jen by to bylo něco zajímavého, zábavného. Dobře, ale zábavné by taky bylo, kdyby nám to našlo tu bitvu. To bych nečekal, že když je tolik lidí ve frontě, tak tady normálně bude muset být teďka prostřih a ozveme se vám, jak nám to jde bitvu, že jo? Jo. Takže za chvilku na bojišti. No a je to tady bitva. Tam asi, my jsme začali na stejném místě. Já nevěřím tomu. To se může stát. To je šílené. Dobrá tady.
Jak to vypadá? Třikrát foudre, pojistka, resistor a thunderbolt. Proti? Waffenträger E110. Tak jdem na to. A zase tahle mapa. Začínali jsme s ní minule a šlo nám to dobře. Měli jsme na této mapě lehkou výhru. Závisí to, jaký bude zase hráč proti nám. Uvidíme, jinak jenom 900 HPček máme, to je fakt strašně málo, tyjo. Tak, jedeme! No, já jedu na to město. Max von Krieger wields both the Blitztrager and Hyperion now. Engage and neutralize. Uvidíme, kam půjde on. Jestli si no, asi do města. Jako bylo by to asi rozumnější pro něj, ale tak těžko říct. No. Pro ten Waffenträger celkově je nejlepší, když prostě je co nejblíž, jo. Těm... Tý naší jednotce. Hele, já už mám cíl. Tak dlouho nabíjám. No, tohle asi nebude tak super jako s tou pojistkou. Já jsem tam nastřílel. A nabíjím. No, já těž. Ten Waffenträger jel na ten bod uprostřed, kam jel jenom ten náš Thunderbolt z nějakého neznámého důvodu. Ten tam dostane bitku. Jo, ale my máme aspoň čas tady s tím něco dělat. Tam asi? No. Potřebuji pomoc. Já na tom pracuju, ale ze zadu. Tak pohni. Ne, já to dingl. Jak jsi to mohl dinglout jako z boku? Ale jako ten zásobník je docela ničivej. Jako mezi těma ránama je dlouhá doba, ale přijde mi to docela ničivý. Ne, já další ránu netrafil. Tady já jdu na ně. Myslíš, že Waffenträger jel sem? Netuším. Jsem jako spojenci to už přeťažují. Nabijím. Ten Waffenträger je furt uprostřed. Ten jen přetěžovat taky. Zase jako ale ten zásobník velký na Funfoudre bude hodně hustý, až bude mít nějaký bonusy na poškození, jestli bude mít nějaký bonusy. Ten Thunderbolt jak se spavnul. Ale přetěžila to druhá strana, takže my jdeme útočit. Tam asi jak bylo napsáno v popisku, udeř a uteč, jo? Tak, štít. No nem. Dobré, já mu dal z dělky. Rychle, jeď, jeď. Dobrý, já jsem tady nasypal hasobník, udeřil jsem a ku podivu jsem i utekl. Zatím žiju. Já budu mít ještě jeden zásobník, že? Jo. No to už nestíhám. Ale stíhám ty jeho strážce možná. Když jako jsem trošku nejistý, jak jsem na ránu. Dobrý. No tak já jdu nabíjet. Ermelinda už je tady! Tak to dobré rychlo. No. Asi cítí, dobré. Že Waffenträger potřebuje pomoc. Já jdu protěžit tohle generátor C-čkový. Jdu s tebou. Hyperion ještě nemá, ale může se teleportovat. Já mám teda připravený tak štít, abych si zapnul, takže chvilku přežiju, ale no. Ta chvilka je 5 vteřin, myslím. Pak je totálně po mně. No a zase víš, jak můžeme potom rychle tělo to zhrnout. To jo, vypadá, ale vypadá to, že on se nebude portovat. Že bychom zase měli štěstí jako minule, že první Offendrager je poměrně slabý. Vypadá to tak. No, ale to jestli ten druhý bude zase silnější, no. Uvidíme, uvidíme. Kde to stojí, jo? Udeř a uteč, že? Ale mě trefila Ermelinda! Tam asi, on to asi vzdal. Fakt? Přijde mi, že to vzdal, že bojí jenom Ermelinda. Vzdal to, že jo? Jo. To není férový souboj toto, co to má být?
concentration. Take this. Right on target. You damaged them. To je chudák Ermelinda. Já to sama. No jo, ale já jsem nahá. A pečko. To by nám dala Ermelinda? Jo. A on se začal hýbat zase tam asi. Asi mu to jenom na chvilku vypadlo. Že by? V tom případě mi ho je líto teda trošku. Ne, já nechci prostě 50% poškození. Já o něj taky přijdu asi za chvíli. Jediné, jak se můžeme vyléčit, je přetížení generátoru a to nevypadá, že bychom tady jakýkoliv zvládli, protože tohle to je ještě plně bráněný. No. To nevystřílíme bez zápeček. Ještě když to dingám. No, že to Ačko je uzavřete? Ermelinda ho zablokovala, ona může, když tam stojí. Když stojí na nějakém bodě, tak ho prostě zablokuje. Já jdu po něj. No, co jsem zvědavý, si dáš? Bacha, jako je nebezpečná, jo? No, možná bylo trošku riskantní tahle akce? No, kdybych aspoň trefoval, mám že? Ju! O, pěkně! No, to jsem moc poškození tady nenandal teďka. Máme už 75% bonus na poškození, ale přijdem o něj. Kde je ten Waffenträger, tyjo, hraje vůbec? No, někam odešel. To hraje moc. Počkej, když vezmeme tohle, tak mě dostaneme náhodou 100% poškození. No jo, dostaneme, a ještě k tomu nás to vyléčí tam asi. Je čas udeřit. Ne, já nevím, tohle je strašně divný souboj, popravdě. Doufám, že ten další ír by byl těžší, že bude zajímavější. On se jde utopit, ne? Jo, on to vzdává. Ale no tak. Jak to tam vybouchlo v tom rybníce? No, tak tam asi porazili jsme ho, no, ale... Nevím, nemám z toho takovou radost. No, jako tohle byla aspoň výhra, ale... Jako výhra pěkná, ale... No... Zatraceně. Není to to, co jsme čekali. Přesně tak, my čekáme opravdu epický souboj a to nám se dopřeje druhá dnešní bitva. Tak pojďme, ještě jednou Foudrho otestujeme na bojišti. A tentokrát ani nečekáme a znova stejná mapa. Ale znova startujeme na, jakoby společně, což je dobré. No výborně. Aspoň jedno pozitivum zatím. Tak, máme tady 4 foudre, jednu pojistku a jednoho Thunderbolta. Tak jdem na to. Ty, my tady jsme 3 foudre vedle sebe. To můžeme i hustý, ale taky nám můžou chybět ty ability těch ostatních tanků při nějakém čištění generátoru od strážců. Tak jedem, Bčko, koukáme jasný. Nechal bych jít spojence jako prvního. A já tam možná naletím se štítem, tyjo. Uvidíme. Jo, já tam naletím se štítem. No, oni jste všichni do spojence! Tak víš, jak vystřeláme to a zdrháme. Já jsem dingle jednu a nemám kam zdrhat, takže schovám se za E50-ku. Dobrý, E50-ka nic netuší. On má dingle. Dobrý. Super, a posledního. Čistá práce. Dobrý, já mám dorážky. Já mám jednu taky, ale v pohodě.
Waffendrager jde sem, ale nemusel by to stihnout. I když, no. No to nemusí. No, no. To bude strašně natěsno tohleto. Ještě, že mám ability připravený. Štít, štít. Do něj. A mě netrefil. Dobře, nabijíme. To jako to poškození teďka, jak tu máme okolo ty foudre, tak to dostává hodně velký. No, to dostaneme velké. Já už jdu druhý zásobník, tyjo. Já těž. Ale ty mám vlastně pereška do garáže. On mi dal munici. Jednu ráno jsem netrefil. Jau, já peru taky možná do garáže, ty vržení tak přemýšlím. No, já utěkám. No, teďka se nám nevěnuje, já ještě s tím možná nabít dát mu jedno, dvě rány. Dobrý. Tak dvě. A nabijím. Jako strašně moc HPček jsme mu dali dolů, no ale zatím to nemusí ještě úplně nic znamenat, no. Dobrý, já se, že... Se objaví hnědě Ermelinda. No jasně, tak půjde rychle, jo, když vidíš, že Blisterek je na tom špatně. Ale on, on se teleportuje na ty naše, co tam stali na druhé straně. Že to stínou přetížit, prosím! Aha, on se portnul pryč! On se šel schovat. Tak jo, tak já si jdu asi nastřílet, jo. Když mu se přesouvá na dobrou pozici, tam, tak to ne. A má Ermelindu. Tam mu nenadám, takže já jdu ničit strážce. Dobrý, tohle máme, štít. Pěkně. Odraženo štítem. Super, zbývá tady Tiger. A ten nabot je vyčištěný. No, cuvaj. Moje. Stále nemá Hyperion. A má jenom 13. zápek, tam asi čeká nás výhra nejspíš. A už jde pro vás. A on to ale nestíhá, my to přitížíme, on nemá nic, čím já zastavil, on nebude mít teleport, protože ten použil, on nemá Hyperion, protože neníčí nás dost. Tak je nám čas ho zničit. Jo, možná ho zničíme už teď. Jediný, co má ještě, je Ermelinda. A ta je na tom dobře. Na to pozor. Ta nám ještě může ublížit. Já na ní nemůžu, takže já potřebuji na Ermelindu. Teda mám za 500 už teďka. Au. Dobrý, celý zásobník jsem nadal, že nějaký 2500. Ne, mě zničili. A tebe dostali strážci. Oni šli po mně. Ale Fendragon je tomu už hrozně jako. On mě dostal! No mají zajíc, ty prostě otočil na mě běž a vystřelil a sundal mě, tyjo. Sakra! Tak i já jsem přišel o bonus, ale on má 3000 HPček, stačí přetížit jeden generátor a je po všem. No ale teďka teda ty generátory jsou na takovém, no, no to místa nejsou úplně dobrý pro nás. Je tam dole, to hlídá Ermelinda, on je uprostřed. A ve městě tam jsou Panzery 7. A ty jsou teda pěkně nepříjemný, mimochodem. No nic ani na zásobníky nedám. No však už ani ty 50 mky nedáváme na zásobník. Tak s těma bonusem a damage jo, ale takhle ne. To je pravda. Nevím, kam mi zmizela vůbec se první rána, co jsem mi vystřel, ale jinak asi docela dobrý, řekněme, jestli ujedu teda. No, no, dobrý. Vycouvám to snad pryč odsaď.
Tak, tenhle to netrefil, super. Ne, Ermelinda mi sem došla. To není dobrý, ještě někam se teleportuje Waffenträger. Tak, jednoho Panzera 7 mám. Na vás? Aha, on se portl sem na nás i s Ermelindou. A kdyby všichni do něj utřelička, tak bychom mu i po těch 20 jápkách možná už dali. Ne, něco je u mě, špatnýho. Ermelinda. Zatraceně. Chybí mi přesnost pojistky. Jak tam boostuje toho Panzera 7? Ještě, že je nemůže léčit, tyjo. Dobře. No, schovám se tady. Tam, kde, tady se schoval i ten Waffenträger minulý bitvě. Kde jsem já schovaný teďka. Akorát do jinýho rybníku. Dobrý. Panzera 7 mám. Jak jste na tom vy? Ničíme to strážcou. Ale jde k vám Ermelinda. Tak pozor. Ta už moc hápek nemá. No, 4000, já bych si to s ní klidně vyměnil tam asi. Tak teďka nám nesmrtelnost krásně posloužila. Vytáhla nás z hodně velkého průseru. Tak jdem na Ermelindu. Right on target. Like a knife through butter. The enemy's armor is damaged. Right on target. Tak rozdáváme celý zásobník. Dostajeme Ermelindu. Jo, ta je skoro zničená. Na boku je nám generátor, takže ji potřebujeme dostat. Super. Hyperion nemá, maximálně teleport a to spíš vypadá, že on se jde schovat a jsme na toho našeho spojence se tam úplně dole. No a my musíme hodně rychle na něho. Jo, my už jako taky nemáme moc času, ono se to nezdá, ale teď nás to strašně zpomalilo tohleto. Že na Ačku tam byli, že jo, Panzer 7, tady prostě vy jste měli tu Ermelindu chvílema. Ale spojenec vypadá, že ho dá. A jo? To jak to otočí? 400 hápek má, no, jako je to vyhraný. A on už je ve vodě. On už je ve vodě! Tak už chápu, proč to spojenec tam vyhrál. Můžeš mi vysvětlit jednu věc tam asi. Tohle se děje každou akci. Každou akci. Proč furt tam VGčko dává tyhle mapy, kde jsou vody, vodní plochy, rybníky až na tohle? No, netoším, aby byla možnost kapitulovat. Hanebný konec, nepřítele, to teda. No, vítězství je naše, krásný dvě výhry za Foudre. Tohle bylo trošku jako víc, takový napnutý, že nebylo jistý, jestli to vyhrajeme, ale povedlo se nám to, což je super. Já zároveň myslím, že mám aktuálně, no, skoro spojený všechny mise, co jsem měl. No a to máme tedy druhý tank. Příště nás čeká ve třetím díle této minisérie Resistor. Což je něco, s čím asi hraje nejméně lidí, mi přijde. A no, ten si úplně moc nepamatuju, ale myslím, že to bude taky docela zajímavý. Jsem na to zvědav. Tak jo, od nás to bude asi všechno. Tam asi jak hodnotíš Foudre? Třeba proti pojistce? Jako, dá se to, ale pojistka je lepší, no. Jo, pojistka je lepší rozhodně na mě taky. I zábavnější. I když jako Foudre má nějaké svoje, no, tak kombinace té nesmrtelnosti toho fakt velkého zásobníku. Dá se s tím něco vymyslet. Od nás to ale bude dneska všechno z druhého dílu této minisérie. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá nám to velikou radost a pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, jako je třeba Tamas. Přesně tak. Velké díky pro všechny členy, obzvláště pro sponzory. Napište nám nějaký super komentáře, my si jako vždycky pročteme a budeme se na vás těšit u třetího dílu této minisérie u tanku Resistor. Do té doby se vás zatím mějte a zatím čau. Čau tě.